Teď nestojíš dobře na levý noze, teď už se to zlepšuje výborně, ale potřeboval bys víc stát na té pravý noze. Jo, třeba na patičce nebo něco takového. Teď tenhle krok děláš s rukou, nohy už zas moc nefungují, jsi soustředěný na ruce a teď se držíš prostě jenom na rukách, ty nohy tam jenom tak jako visejí. Lepší, no, teď tý patě moc nevěříš, takže to celý uděláš přes tu levou ruku. Tohle nenašlápneš úplně špatně, tohle našlápneš špatně, tady by to bylo potřebovalo trochu líp a teď bude vidět, jak nevěříš tý pravý noze a stojíš strašně moc na palci, vůbec si nepomůžeš tou plochou tý lezečky.